Karel Gott je nejvýznamnější český zpěvák populární hudby. Narozen 14. července 1939. Je známý už 5 desetiletí s přívlastkem Zlatý hlas Prahy. Neúspěšně se pokoušel dostat na studium výtvarného umění. Když nebyl přijat, odešel do oboru elektromonté. Aby se stal zpěvákem, šel na konzervatoř. Ve svých 50 letech příležitostně vystupoval jako zpěvácký amatér. V roce 1960 úplně odešel od oboru elektromontéra a začal se věnovat pouze hudbě a zpěvu. Ale i když se stal slavným, nikdy nezapomněl na své vysněné malování. Maluje dodnes. Karel Gott za svůj život dostal několik ocenění a též zlaté slavíky. Karel Gott si v roce 2008 v Las Vegas vzal paní Ivanu Macháčkovou. Nyní má Karel Gott 2 krásné dcery. Není to žádný suchar, umí si udělat srandu sám ze sebe.